Letní radovánky jsou ty tam. Školáci se vrátili do svých lavic a s nimi přišla do všech hradeckých základních škol i nová generace prvňáčků. Význam prvního dne na cestě za vzděláním potrhlo i slavnostní uvítání žáků prvních tříd a jejich rodičů na hradecké radnici. Abychom vás tady přivítali u malé slavnosti, kterou je uvítání vašich dnešních prvňáčků, kteří vstupují do toho svého školního života, do toho svého školního roku právě dnes a nám je tou milou ctí a povinností vás tady přivítat. Skupina ekologů upozornila svou plavbou po Nise a doprovodným programem na plánované rozšíření polského hnědouhelného dolu Turov. Dnes jsme se tu sešli a vlastně lidé z Polska, Německa i Česka, abychom spolu pluli na řece Nise na kánojích a upozornili tak na důl Turov, který má v plánu se rozšiřovat a prohloubit svoji těžbu a tím pádem nás ohrožuje, protože vlastně musí čerpat spodní vodu, aby tam mohl těžit a díky tomu to vlastně ovlivňuje Hrádecko a Frýdlansko, kterému hrozí nedostatek vody. Složitou situací se zabývají i státní orgány, včetně vlády. Nicméně, do jaké míry je možné v tomto strategickém záměru Polsko ovlivnit? Tak Polsko určitě je suverénní země, nicméně jakmile dělá něco na hranici, co zasahuje do země druhé, tak to určitě nemůže řešit bez nás a vlastně tou otázkou dolu Turov se zabývala vláda na začátku léta a dohodli jsme se na tom, že samozřejmě se bude i na té nejvyšší oficiální úrovni jednat s polskou stranou a bude se o tom také jednat na úrovni Evropské komise, protože to opravdu není jenom věcí Polska. V praxi to ale zdaleka nebude tak jednoduché. Starosta města dokonce neváhal předchozí jednání na úrovni českých ministerstev označit jako frašku. No, já mám právě obavu, že k ničemu zásadně konkrétnímu jsme se moc nedobrali, protože já jsem členem úzké vládní skupiny, kde jsou zastoupeny i severočeské vodovody, respektive severočeská vodárenská a frýdlanská vodárenská. Já tam jsem jako představitel města obcí Chrastavská, Hrádecká, Frýdlanská. Je tam i krajský radní pro životní prostředí a zemědělství a tak dále. První zkusku, kterou jsme měli, tak ta byla v únoru, kde jsme si řekli jasná pravidla, řekli jsme si, kdo co připraví, kdo co pošle, jaký materiál do vlády a vlastně v pondělí jsme se dozvěděli, že nenastalo vůbec nic, že se stále na něco čeká, že jedno ministerstvo čeká na druhé, jeden náměstek na druhého, oni spolu prostě nedokázali celých těch 7 měsíců nic vymyslet, komunikovat, někam to posunout. Proto jsme všichni odjížděli naprosto konsternovaní z tohle jednání, i když tam tedy zaznělo, že se konečně potkají náměstci, ale tohle to průběhu všechno mělo být hotový, to už mělo být vyřízený. A ne, že my si po 7 měsících říkáme, co kdo měl udělat a přímém přenosu jsme byli vlastně svědky toho, jak se dohodují představitelé ministerstva životního prostředí a ministerstva zemědělství. Polská strana, pokud se rozhodne celé to ložisko dotěžit, to znamená posunout se směrem k nám k české hranici a ještě se více zahloubit, tak to prostě udělá bez ohledu na cokoliv. Nicméně v našem zájmu je, abychom na vliv, který potom vznikne na českém území, na Uhelné a ve Václavicích i v širším okolí, samozřejmě na Chrastavsku, na Frýdlansku, tak abychom získali finance na vodovody, na infrastrukturu a tak dále. Lodě ekologů na Nise jsou vedle gigantického dolu pouhým smítkem, jenže problém, na který ukazují, by se v budoucnu mohl dotknout každého z nás. Zastupitelstvo města Hrádek nad Nisou každý rok uděluje cenu města Hrádek nad Nisou jako způsob ocenění za dlouhodobý přínos pro město nebo nějaké výjimečné aktivity v nejrůznějších oblastech, které jsou spojeny s rozvojem města, jeho reprezentací nebo dobrým životem obyvatel. Návrhy na kandidáty mohou posílat jak fyzické, tak právnické osoby. Závěrka pro příjem návrhu kandidátu je 12. října s tím, že zastupitelé budou následně 25. října vybírat z navržených kandidátů a cena města bude vybraným kandidátům předána 28. října v den státního svátku. Nacházíme se v prostorách budoucí knihovny. Tady je bývalá pekárna, kde tady před zahájením stavebních prací jsme požádali archeologický ústav z Liberce, aby tady provedli vykopávky. Vzhledem k předchozím archeologickým nálezům v souvislosti s rekonstrukcí horního náměstí bylo více než pravděpodobné, že základy budoucí městské knihovny v těsné blízkosti budou mít také svá tajemství. Tady se nacházíme u původní hřbitovné zdi, tady přímo u Kostrovýho hrobu, který je tak zhruba starý 650 let. Tady se nacházely jakoby další pozůstatky lidských koster,
Tady zrovna jeden byl obličejem dolů, ležel. Vedle zmíněných kosterních ostatků byla nalezena i studna, kterou naši předkové nedokončili. Naopak znovu ji zasypali. Další informace o zajímavých archeologických nálezech z poslední doby naleznete v zářijovém vydání časopisu Hrádecko.